Unicorn College je soukromá vysoká škola, nabízející vzdělání v oblasti informačních a komunikačních technologií, ekonomie a managementu. Promyšlený vzdělávací systém řádně shrnuje a předává vyvážený komplex znalostí, složený ze standardů dobré odvětvové praxe, aplikované výzkumné činnosti, korporátního přístupu a partnerské spolupráce. A vy víte, že když zainvestujete do informačních technologií, tak tu práci dokáže... Cílem je maximalizace konkurenční výhody pro budoucí uplatnění absolventů. S příchodem mobilních zařízení, jakými jsou iPady, iPhony, obecně smartfony, nám toto ještě dokázalo studentům nabídnout daleko více. A to, že kdykoliv, odkudkoliv, mohou být se školou v úzkém kontaktu. Do Unicorn College jsme dodali již přes 300 iPadů a tím se tato škola stala nejvýznamnějším uživatelem Apple technologií ve výuce. Jsem moc rád, že iPady využívají studenti nejen k psaní poznámek a ke čtení knížek, ale hlavně k online komunikaci se svými učiteli pomocí jejich informačního systému Unicorn Universe. Díky Unicorn Universe student nalezne rozsáhlé studijní materiály k jednotlivým předmětům. Pomocí systému odevzdává domácí úkoly, provádí rezervace v knihovně a přihlašuje se na zkoušku. Všechny lekce, zkoušky a další důležité události má ve svém elektronickém diáři. Ten je dostupný prostřednictvím Unicorn Universe na internetu i z mobilního telefonu. Na Unicorn Universe se mi líbí jeho mobilita a to, že můžu ke svým studijním materiálům přistupovat odkudkoliv ze světa, a to právě ze svého iPadu. Vyučující používají iPady při výuce k promítání interaktivních přednášek na Apple TV a také využívají aplikace typu Nearpod pro komunikaci se studenty přímo při výuce. Studenti pomocí iPadů prezentují výsledky svých školních úloh vyučujícímu a ostatním studentům. Nám zlepší trošku i image na trhu práce jakožto dobrého zaměstnavatele. Nejvíce používám aplikace, jako jsou iBooks, kde nalezneme různé učebnice, také self-testy, která nám poskytla naše škola z každého předmětu, kde máme testy na procvičení, a také samozřejmě připojení k internetu. Výuka s pomocí iPadů umožňuje vyučujícím přenést na studenty maximum informací a zkušeností interaktivní formou. iPad ve vzdělání vnímám jako revoluční technologii díky mobilitě a interaktivitě. Zaprvé mi to usnadňuje komunikaci jak s učiteli, studenty, spolužáky, tak studijním oddělením. Se můžu tomu studiu věnovat opravdu všude, protože ten iPad je hodně mobilní a můžu přistoupit k školicím materiálům kdekoliv.